tatranské střely při přesovce. Tady je Miliš, Beneš a ten dává na 1-0. Němeček. Tady je Havlas. 2-0. Němeček. Evidentní a jsou si dobře vědomi nejen tatranští trenéři, ale třeba i reprezentační trenéři. Nicméně tady je branka na 3. Tatran ještě přidá čtvrtou branku, nebo jestli naopak Brno sníží a nesníží, naopak Tatran přidává čtvrtou branku. Druhý bod v této sezóně. Ondřej Sádlo, to je mistr světa z roku 2019. A opět blok brněnských, konkrétně Jiřího Hajka. Tady je u šumíčku Miliš. A je z toho branka na 6-0. Efektně prohodil, ale nebyl tam žádný protihráč, tak ale jaká krásná branka na 7-0. Tak z týmu tak ani kapitán Jiří Juhaňák, stejně tak například David Sládeček, jeden z nejproduktivnějších hráčů. Tento nápad a akorát ty dresy trošku alternoval, ale to už bych zapovídal branku. Nikoho to nebaví, ten florbal, když má takového toho osobního strážce. Tady ale Havlas, který dává na 9-1, chytře se od středních aktérů, díky kterým si Česko nakonec odvezlo bronzové medaile. Ale tady je druhá branka René Slezáka. Brněnský útok vedl Vlach, ale Omíček přišel. Němeček se teďka trefuje krásně, dává na 10-2. Já znám, že kříž chytá jisté utkání, dobré utkání a teďka famózní gól od Martina Milfajta. Táhl, ale střela mu sjela a tady je Beneš, oslovuje Havlase a ten dává na 12-2, tak